večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak čím bych začal asi jiným, než že nám zavřeli doktora Ratha. Prosím vás, já samozřejmě ctím prezumpci neviny. Na druhou stranu, to s tím vínem zatím nemůžu pozřít. A je-li pravda, že tam bylo ještě 30 milionů v podlaze, tak už vůbec ne. Protože to je příliš vína na jednoho. Na druhou stranu, upřímně řečeno, obdivuju hlavně, jak se podařilo policistům nebo těm kriminalistům tu akci utajit. To je v Česku vždycky obdivuhodný a v tomhle případě dvakrát a bylo to důležitý pro úspěšnost toho výsledku. Ale myslím si, že se to podařilo především, protože to dělalo 5-6 lidí, jak jsem čet, který byli opravdu zapálený. A jak jsem se dočetl, oni se taky snažili ty informace co nejméně šířit. Myslím, že i k nadřízeným. Ty by to už takzvaně ohlídali možná. Druhá důležitá věc je, že se to nevyšetřovalo v Praze. Praha už dávno padla. Myslím si, že to je velká zásluha státní zástupkyně paní Bradáčové, která má pověst, kterou na tomhle případu potvrdila. A stejně taky vyšetřující soudci, že to má návaznost na severočeskou kauzu. A já nevím, jestli to víte, tady byl nedávno americký expert na korupci a on řekl, že potřebujeme udělat jednu věc. Zavřít jednu velkou rybu. Povedlo se. Zatím. Ale on řekl, je důležitý, aby byla z vládní strany. Takže bych s dovolením poprosil policisty, jestli by mohli být tak laskaví a dodat ještě někoho z té vládní koalice. Neměl by to být problém a zejména Praha má slušné zásoby. A co mě trošku v poslední době rajcuje, že zasedání imunitního výboru prej možná bude ve věznici, aby se ho mohl účastnit pan Rád. To bych vřele doporučoval. Protože pro naše politiky a zejména poslance by to mohla být návštěva velmi populárně naučná. A v současné době se chystá, přátelé, po 20. od roku 90. projednávání zákonu o imunitě. Tak už s tím jděte k čertu, pánové.